na aukci. A dopředu jsem tam byl jednou, když mě kolega vezl kolem, kolega architekt Břehořka, a ukázal na vybité okno a řekl, pojďme se tam podívat. A že bychom chtěli daleko víc energie věnovat to propagaci téhle osobnosti, protože každý ví, že Brno má Mendla, ale František Ondřej Pop je osobnost srovnatelná s Mendlem. Mně se nevyplatí otevřít lahev prostě, to je pro mě málo. Já potřebuju načepovaný pivo a další načepovaný pivo a ještě třetí. Když jsme potom začali k této technologii přijímat adepty na sládky, tak jako když nám první řekl, na co to tady máte, kluci, my jsme řekli, no to je prostě skvělý pivovar, za ten jsme dali všechny naše bývalé i budoucí peníze. Tak řekl, na to můžete vařit tak kofolu. Přátelé, dobrý den, vítejte u dalšího dílu Osobnosti piva. Dneska tady mám Marka Tichého, což je ředitel a současně architekt, který se zabývá pivovary Dalešice a Poupě. Současně je teda spolumajitelem těchto pivovarů. Marku, ahoj. Ahoj. Tak ty máš takovou poměrně tradiční cestu k pivovaru. Jak se vlastně stalo, že se architekt stane akcionářem, spolumajitelem a ředitelem historického pivovaru? Tak znáš to, trochu láska k pivu, někdy hraničící s posedlostí pivem, a taky náhoda. Náhoda. K tomu dalešickému pivovaru jsme se dostali náhodou, protože jsme ho vlastně z naší původní profese, to znamená z profese architektů, restaurátorů, památek, jsme se o něj zajímali, když byl ruinou, a v rámci toho zájmu jsme zjistili, že je v dražbě a chtěli jsme se dražby zúčastnit, ovšem ne jako dražitel, ale jako pozorovatel, který nabídne své odborné služby případnému vydražiteli. Vydražitel se nenašel, takže jsme to nakonec koupili sami. No a to bylo v letech, kdy se pivovary zavírali houfně, že v roce 99. A když se sem tlačili prostě mezinárodní skupiny a vlastně jako plán začít s pivovarem byl tehdy ještě poměrně vzácný. Nicméně žádné jiné řešení, než začít v Dalešicích s pivovarnictvím nás nenapadlo a tak jsme se do toho pustili. A vy jste měli tenhle plán jako rozmyšlený dopředu, nebo to bylo prostě, že to na té aukci vzniklo úplně spontánně? Na aukci, a dopředu jsem tam byl jednou, když mě kolega vezl kolem, kolega architekt Břehořka, a ukázal na vybité okno a řekl, pojďme se tam podívat. Čili vy jste neměli ani žádnou zkušenost s pivovarnictvím, nebo je tam nějaká vazba na někoho, kdo vařil pivo? Ne. Čili tak jste si řekli prostě, koupíme si pivovar, bude to fajn a bude nás to bavit? Budeme ho umět opravit, bude krásný. No a to pivo už někdo uvaří. Samozřejmě to byla poněkud tehdy taková dětinská představa, protože ano, opravit jsme ho dokázali postupně v návaznosti na finanční možnosti a to řekněme umíme, ale první pivovarskou technologii, kterou jsme pořídili z druhé ruky od maďarského výrobce, ten pivovar byl instalován v Dunajské Středě, tak když jsme potom začali k této technologii přijímat adepty na sládky, tak jako když nám první řekl, na co to tady máte, kluci, my jsme řekli, no to je prostě skvělý pivovar, za ten jsme dali všechny naše bývalé i budoucí peníze. Tak řekl, na to můžete vařit tak kofolu, takže ho jsme vyhodili jako z pupníka, nicméně nám to řekl i druhý a třetí, takže jsme pochopili, že jsme asi nakoupili neodborně.
Nicméně takhle to nebylo, po nějakých dalších úpravách se na tom pivo začalo dělat. My jsme přijali prvního sládka, Jirku Kotýnka, který byl čerstvě po škole. A tak nějak spolu jsme se to učili, takže taky zpočátku to pivo bylo nestabilní a prostě takové ty klasické porodní bolesti. A postupně se to víc profesionalizovalo a taky jsme se něco naučili, až jsme dospěli, tuším, před 7 lety k tomu, že máme nedostatečnou kapacitu, takže tu technologii předěláme na větší. Ovšem ještě předtím, hned jakmile to šlo, tak tu první varnu z toho maďarského Jägru jsme vyměnili za malou varnu z Destilly Brno. Ta potom fungovala dobře a vlastně další změna už nastala z důvodu kapacitních. My jsme teda zpětinásobili velikost, což do dnešní doby se nám osvědčuje a je to vlastně správná velikost pro náš areál. Víc místa už tam ani není, pokud nechceme dělat nějaké ústupky z kvality a z doby ležení a podobně, a ze spilkování, což nechceme. Tím pádem ta kapacita, řekněme, do 15 000 hektolitrů ročně je prostě maximální a nepřekročitelná. A to je jako původní kapacita toho pivovaru, co tam dřív stával, nebo jak to tam vypadalo před, já nevím, těmi kolika vlastně lety, když to postavili a fungovalo to v té maximální slávě? Těžko říct, kdy to byla maximální sláva, ale dejme tomu, ten pivovar, tak jak tam teď je vidět, tak vznikl. Ten pivovar je z 18. století, je to novostavba, kterou postavil hrabě Daun v momentě, kdy se chtěl nastěhovat do zámku a nechtěl tam mít pivovar. A to, že postavil na zelené louce tento současný. A ten pivovar potom byl zásadně přestavěn až v době průmyslové výroby, to znamená 1886 byl postavený Hvozd a přešlo se na to anglické hvozdění a na vlastně spodně kvašenou výrobu. A převážně. A tehdy se taky udělala nová varna, ale ta byla ještě v jiný poloze než dnes a ta dnešní varna byla až ve 20. letech pořízena. Taky z druhé ruky. Takže takhle se ten areál utvářel. Největší sláva není jasné, kam spadá, ale správně se ptáš, ten pivovar skutečně odpovídal velikosti výrobě kolem 15, v maximech kolem 20 000 hektolitrů ročně, což bylo za sládka Nikodéma. A to bylo teda do dřevěných sudů a ta těžká ruční práce. To ještě ano. Víš, kolik tam zhruba pracovalo zaměstnanců v té době? Máte představu z nějakých archivních materiálů? No, my jsme dělali dost výzkumů. Tohle to úplně zřejmé není, kolik jich bylo, nicméně se to v různých fázích různě vyvíjelo. Nicméně máme i výpovědi lidí, kteří tam ještě pracovali před uzavřením v 77. roce. A jako byly to desítky lidí samozřejmě. Ale on je to trošku něco jiného. Ten pivovar sladoval a ten pivovar vařil pivo a rozvážel ho do okolí. Tehdy se nevozilo nikam jinam než do okolí, kolem komína. A dnešní vlastně většina třeba areálu, která je využitá, tak je využitá spíš jako pro resort, to znamená hotel, restaurace, muzeum. A jen menší část, menší polovina je využitá pro výrobu piva. To je dáno zejména tím, že se nesladuje, slad kupujeme. Nicméně kupujeme ho v rovněž historické sladovně v Záhlinicích. Nemůžeme si ho vynachválit. A ta vlastní výroba piva se koncentrovala vlastně do zadní části areálu, kde dřív byly štoky. Spilka se zasunula do sklepů. My jsme teda jeden z mála pivovarů, který stále používá otevřenou spilku, což je poměrně náročné na hygienu, ale máme pořád takovou představu, že je to dobře. No a tak ty, když jako máš tu historii v těch rukách, tam máte to i tak, že jakoby se snažíte to pivo vařit postaru, nebo hledáte nějaké archivní receptury, co tam někde byly v nějakých materiálech schované, nebo je to celý nesmysl, nejde to? Já si myslím, respektive ve shodě s
smíněním našeho sládka, ledě Němečka, kterého si velmi vážím, tak, že je to nesmysl. Staré receptury, respektive stará receptura je jedna. To ty dobře víš, prostě receptura je taková u spodně kvašeného piva, že prostě máš kvalitní slad, máš vodu, máš chmel a máš velmi ušlechtilé kvasinky. A potom už zbývá jenom udržet postup, poctivost, dát tomu čas, čistotu a ve výsledku by mělo být dobrý pivo. Samozřejmě tohle platí o českým typu piva. O ležácích a o desítkách a podobně. Nicméně s tím, jak se změnila v posledních desetiletích pivní mapa, a jak sem k nám přišlo spousta pivních druhů, já je nazývám souborně, protože máme piva výčepní, máme ležáky, máme speciály, to je terminologie. Pro mě jsou tohle všechno speciály, ale nemůžu je nazývat názvem speciály, tak tomu říkám ultra speciály. A takže tyhle ty ultra speciály, všechny ty pivní druhy vesměs svrchně kvašené, tak sem přišli a jsou zajímavé. Je to spíš zajímavost, než jako hlavní proud. Nicméně nechceme, aby nás tahle zajímavost míjela, taky nás to baví. A právě proto, že v Dalešicích máme tu výrobu založenou na stabilitě, čistotě, kvalitě a nechceme si ji nijak narušovat, navíc chvála Bohu, máme dostatek odbytu pro pivo, jaké děláme, tak jsme si pro výrobu těch speciálů zřídili další pivovárek, tentokrát skutečně mini pivovár, restaurační pivovár, byť teda s menším, jak doufáme, přesahem. Poupěti, to znamená na Dominikánské ulici v Brně. Tady teďka sedíme spolu. Tady, ano. Ten ještě ovšem není úplně dokončen. Je to otázka dnů, kdy dokončen bude. A v závislosti na situaci, která bude v souvislosti s covidem, s epidemií, tak uvidíme, jak začneme vařit. Jasně. A kdybych se měl trochu ještě vrátit těm Dalešicím, je to už skoro 20 let, co tam vaříte pivo. Jaký to bylo v té době na trh dát nefiltrovaný, nepasterovaný pivo? Jak na to hospodští reagovali? No, to je zajímavá otázka, je to víc než 20 let. My jsme si představovali, že samozřejmě, že vyrobíme pivo, který, když si zaspomínám, tak tehdy okolí jednoznačně ovládal pivovar Hostan, tedy skutečný pivovar Hostan, nikoli starobrno Hostan. A my jsme si představili, že uděláme lepší pivo, to už zas nebylo rozhodně nemožné, a že o něj bude zájem v okolí. No tak to nebyl. Takže vaši obchodňáci, nebo ty schodil po hospodách tehdy a ptal se, hele Franto, chceš tady na sudy? Ano, tehdy jsme obchodňáky neměli, takže jsme se prostě pídili po známých a kdo by měl zájem, našli se. Jeden z prvních byl třeba Jirka Sojka, se kterým jsme se tehdy spojili, pokud jde o ty restaurace, o Zelený kočky. Tam se to začalo prodávat. No a potom, když se to dostalo do Brna, což nebyl náš původní záměr, když se to dostalo do Brna, tak se to postupně rozkřiklo. Pak byl zájem. My jsme obchodňáka nikdy neměli. Ani dnes ho nemáme. Máme, abych ho neurazil, máme chasníka, který jeden z těch, co rozváží pivo, který má přesah a kontaktuje ty restaurace, ale jako prostě v pravém slova smyslu, to ani on není obchodňák. Prostě zvolili jsme pomalejší cestu rozvoje a náběhu za cenu toho, že neinvestujeme do toho obchodu tolik. Snažíme se investovat do piva jako takového, do a hospodští se hlásili sami, postupně. Jasně, takže klíčem k tomu, aby pivo mohlo se prodávat, tak bylo pro vás Brno? Nakonec ano. Původně jsme plánovali, že to budou Dalešice kolem komína, okolní vesnice a to se vůbec nesplnilo. Mm-hmm. Já se tak matně vzpomínám, to bude třeba možná 12, snad i 15 let, když jsem tady byl na Solniční a tam jsem si dal vaše pivo a byl jsem jako překvapený, že je hrozně drahý.
Jaká byla ta realita tehda, co si všetce piva? Já jsem ti vlastně neodpověděl úplně na tu otázku. To pivo bylo drahý, i když už tehdy byly piva, které byly dražší a neměly na to vůbec nárok, jako třeba Gambrinus. Ale bylo dražší než třeba ten Hostan. A především, jak si správně upozornil, tak tehdy nebylo rozhodně obvyklé, aby bylo pivo nefiltrované. Dokonce nebylo až tak obvyklé, aby to byla jedenáctka. To jsme ale udělali záměrně, protože jsme právě potřebovali něčím zdůraznit, že tehdy převážně desítkový trh přichází něco trošičku luxusnějšího. A to se jsme nechtěli jít výš, protože tam potom se člověk zbytečně brzy opije. Takže jsme vsadili na tu jedenáctku. Starobrno už tehdy jedenáctku dělalo, ale byla to menšinová záležitost. A jinak jedenáctky moc nebyly. Dneska je to úplně opačně, dneska jsou jedenáctky v převaze, ale tehdy ne. My jsme na tohle vsadili, aby jsme přece jenom mohli tu cenu trošku obhájit, takže za ní nabízíme teda plnohodnotnou jedenáctku. Nicméně si pamatuju, že tehdy, když jsme prostě přesvědčovali ty lidi, že tohle pivo je dobrý a ne to, na který jsou zvyklí, tak to bylo těžký. A uváděli jsme jim různý příklady, aby to pochopili. Třeba, ano, my chápeme, že ta chuť je na vás prostě příliš výrazná, protože to je sladová chuť a chmelová chuť. No a vy jste zvyklí tak trošku na něco jiného. A třeba jako příklad jsme uváděli mlíko ze statku. No, prostě když celý život piješ krabicový mlíko, odtučněný, pasterizovaný, a potom ti někdo nalije sklinku mlíka od krávy, no tak většinou ti to nebude chutnat. Jo? A přesto to mlíko od krávy je to správný mlíko. Jasně. Takhle jsme se snažili jim to vysvětlit, no oni to postupně pochopili, zvykli si. Víš sám, že otázka chuti piva je daná velmi do značné míry zvykem. Jo, takže když prostě klasickému tady starobrňákovi budeš nějak zpochybňovat tu chuť, tak on neví, o čem mluvíš. Jako já nemyslím, že je nutný zpochybňovat tu chuť, ale to je jenom příklad. Prostě on je zvyklý na tuhle chuť a připadá mu správná. No správná, co to je správná? Že jo? Prostě připadá mu dobrá. A přejít na jinou chuť znamená přecházet na ní postupně. I my jsme to první pivo dělali malinko míň hořký. A ačkoliv to působí, že za těch, dobře 20 ne, ale třeba posledních 10 let se ta jedenáctka nemění, tak to není pravda. Neustále se přidává chmele. Neustále se přihořčuje. Ale je to samozřejmě ve spojitosti s nějakou tou plností a tou sladovou chutí. Takže to tak nevyčnívá, jako třeba u některých vyloženě chmelem profilovaných piv. Jasně. Navíc používáme žatecký chmele, hlavně červeňák, a on není tak agresivně hořkej, spíš krásně hořkej. Dá se říct, že vám pomohla ta řemeslná revoluce nějak zásadně, nebo to na vás až takový vliv nemělo, protože děláte víceméně klasickou produkci? No, myslím si, že nám nějak nepomohla. Že ty lidi, kteří se zajímají o ty piva z těch řemeslných pivovarů, se spíš soustředují do ochutnávkových pivnic a koštují lahve a podobně. A že ten proud prostě jde trošičku jinde, než je ten náš proud. My vyrábíme klasické pivo, ale snažíme se ho vyrábět kvalitněji než ostatní. Takže to je náš proud. Jo? A taky v Dalešicích vaříme přece jenom speciály, ale jsou to takový ty speciály, které nejsou ultra speciály. Jo. No nicméně, jak už jsem říkal, ten proud nás taky zajímá, ten ultra speciálovej, a i my jsme, že taky se počítáme mezi řemeslný pivovary, akorát v těch Dalešicích je to taková už, řekněme, drobná průmyslová výroba. A tak ten trend nás zajímá, proto tímto řemeslným vařením těch všech pivních druhů zajímavých chceme začít v Poupěti. Co bylo nejtěžší na tom přeměnit ruinu historického pivovaru na fungující podnik? No tak za normálních okolností by to asi byla ta stavební činnost. Ty si to asi úplně nedovedeš představit, jak to tam vypadalo. Tam byl prostě les na dvoře.
po kolena zavezený odpadkama. Zadní dvůr, ten provozní dvůr byl po prsa zavezený odpadkama. Na mnoha místech chyběla střecha, jakákoliv, ne že děravá, ale jakákoliv, okna, stropy, prostě ono to totiž v 90. letech posloužilo, ten areál měl smůlu, on byl do té doby docela v pořádku, byl zakonzervován, ale posloužilo to nějaké firmě k tomu, aby obmanula banku a získala veliký úvěr na přestavbu, kterou asi ani neplánovala udělat. A v podstatě po té, co úvěr získala, nebo aby ho získala, tak předvedla nějakou bourací činnost a po té, co úvěr získala, tak se práce zastavily a zůstalo to takhle otevřené. Potom teda bohužel místně ne všichni, ale někteří si to vysvětlili, že to je levný zdroj stavebního materiálu, jiní, že to je výborné skládkovací místo. No, takhle jsme se k tomu dostali. Takže to bylo složité, ale tady je prostě pro nás výhodou, že jsme stavební firma, že jsme prostě architekti a že tyhle ty věci jsou nám blízké. Takže vlastně těžší bylo potom zavést výrobu piva, ale to jsme v rámci obrovského nadšenectví ještě taky zvládli docela dobře, ale to opravdu nejtěžší bylo potom z té nahodilé výroby piva udělat prostě stabilní výrobu piva. Aby bylo dobrý, aby jsme se nemuseli někdy stydět a nevěděli, jaký pivo vlastně máme. To se podařilo potom za sládka Resky, který tu výrobu tak jako do jisté míry zprůmyslněl nebo zestandardizoval, takhle bych to řekl. No ale potom jsme chtěli dál ještě a za Štěpána Kříže se to už opravdu dostalo na vrchol, na špičku, v které současný sládek Hladě Němeček zdatně pokračuje. Udělal bys něco jinak? Kdybys to dneska dělal znovu a měl ty vědomosti, co máš? Koupil bych kvalitnější technologii hned na začátku. Ovšem je otázka, jestli bych na to tehdy měl. Na to jsem se chtěl zeptat. No ale ona, ta technologie převzatá z té dunajské stredy nebyla taky úplně levná, ta tehdy stála 10 milionů. A byla to tisícilitrová varna. Byla třínádobová, ale nebyly to tři nádoby, tak jak je používáme běžně dnes, ale byly to dva varné kotle na plyn, prostě kotle a jedna scezovací káť, která se měla používat jako na střídačku. Bylo to vymyšleno trošku na jiný způsob vaření piva a co byla úplná katastrofa, tak ten plynový ohřev. Tam byly hořáky a zatím byl komín a my jsme to tehdy nebyli schopni tu vodu zahřát za 3 hodiny. Takže jsme potom měřili v komíně teplotu, s mým tátou jsme to dělali ještě a došli jsme k závěru, že prostě teplota spalin má 300 stupňů, takže to strašně neúčinné. Takže potom ta varna se musela nahradit bleskem. Takže 10 milionů, ale k tomu ještě 2 miliony za novou varnu. A to nám destila tehdy udělala cenu. Takže to bych jistě udělal jinak. Na druhou stranu, teď už mám za to, že další pivovar už bychom uměli docela dobře. Ono se říká, že ty třetí pivovar většinou dopadá úplně nejlíp z toho všeho. No, třetí pivovar je tady vlastně už takový 3,5 pivovar je tady Poupě. To je taky tisícilitrová technologie, ale tady jsme cílili úplně jinak. Tady jsme naopak chtěli úplně to nejlepší, co existuje. Ale chtěli jsme to od české firmy, protože jsme si chtěli některé věci přizpůsobit a někteří výrobci ze zahraničí by se tím nezabývali prostě. Jsou zvyklí dodat plato s kompletně propojenými nádobami a přivez ho jako kontejner a vložit ho někam. Tady jednak to prostředí to neumožňuje. Jednak chceme, že oddělenou varnu od sklepů a chtěli jsme doplnit různé věci. Chtěli jsme doplnit chmelový cís, aby jsme mohli dělat s chmelem čerstvým. Chtěli jsme hopgun, tak aby jsme mohli lépe studeně chmelit. Chtěli jsme mít
CK tanky, které ovšem umožňují dvoufázově kvasit, takže to všechno znamenalo, že jsme si prostě namysleli s českým výrobcem nejlepší možnou technologii. Bohužel máme teď s dokončením zpoždění, protože ty zkušenosti s tím asi nebyly takové a protože je prostě doba, kdy je těžké všechno sehnat a nejsou lidi a tak dále. Ale stále trváme na tom, že ta technologie bude velice, velice komplexní a umožňovat všechno, pokud jde o vaření piva. Čili konceptuálně tohle je pivovar na Strachňáky? Jako Poupě? V podstatě ano. V podstatě ano. Neříkám, že se tady nemůže udělat, ale není vlastně důvod. Jo? Protože tím, že je to ve spojitosti, i personální spojitosti s Dalešickým pivovarem, kde vlastně kromě Sládka Němečka jsou ještě další dva Sládci, Petr Remsa a Radek Němeček, což jsou oba teda vystudovaní Sládci. Takže tam to umožňuje tady prostě personálně si to rozšířit sem. No a takže nedává smysl, aby se tady vařili spodňáky. Tady se prostě budou vařit svrchňáky. Jasně. Jak jste se vůbec dostali tady k tomu místu? Protože to má hrozně hezkou historii, o které si hodně Brňáků ani neví. Neví, ale... Můžeš tomu něco trošku říct? Pomalu se to mění, už se třeba dovídají, že je to spojeno s Františkem Ondřejem Poupětem, proto taky ten název, že Poupě. Dostali jsme se k tomu opět v dražbě. A musím říct, že když jsme ten dům dražili, tak jsme o té historii taky nevěděli. V podstatě skoro nic. Jo, věděli jsme, že tady v té lokalitě byl původní městský pivovar. To jsme věděli, ale kolik je toho zachovaného a jak přesně zjistíme, kde byla varna a kde byla spilka, ta byla u poutníka a další věci, a že tady dokonce některé věci jsou zachované, ne jako z pivovaru, protože ten zanikl někdy v 1826, tuším, ale z těch budov, že ten dvoreček je vlastně pivovarský dvůr, a to nás velice potěšilo a taky jsme zjistili víc o Františku Ondřeji Poupěti, než jsme se původně dočetli z té bisty, která tady visí. To nás taky přivedlo k cíli, že bychom mu tady chtěli udělat pořádnou sochu a že bychom chtěli daleko víc energie věnovat propagaci téhle osobnosti, protože každý ví, že Brno má Mendla, ale František Ondřej Poupě je osobnost srovnatelná s Mendlem. To na mezinárodní scéně a nikdo o tom pořádně neví. Můžeš o něm trošku něco říct pro ty třeba, co ho neznají, kromě jména? No on, že byl to Sládek, ale zároveň to byl první Sládek, který v širším měřítku, nejenom v českém, začal o té výrobě přemýšlet jako jinak než jako o nahodilé. Začal o ní přemýšlet, dejme tomu, vědecky. No, on nedělal v první řadě vědu, ale prostě tu výrobu si nějakým způsobem znormoval, ty procesy chtěl pochopit, chtěl je změřit. No a to nejdůležitější, co z toho vlastně vyplynulo, je, že to potom sepsal do knihy Umění vařit pivo. A ještě možná důležitější je, že si to nenechával pro sebe a že tady vybudoval první pivovarnickou školu na světě, tady v tomto objektu. A to mi přijde jako velice důležitá věc, protože si musíme uvědomit, že jednak musel mít co učit, ale jednak musel mít velkou odvahu, protože to byla ještě doba, kdy si Sládkové svoje umění vařit pivo tajili pro sebe a odkazovali ho svým potomkům maximálně. Takže těm potomkům řekli, že když strčí loket do vařeného rmutu a on bude je pálit, takže už musí začít s tím něco dělat a tak dál. Zatímco Sládek Poupě řekl, kolik je to stupňů a řekl to každému. Jinak jsem se dostal na základě konkurzu výběrového řízení, kdy si městská rada v Brně zháněla nového Sládka. Podařilo se jí to v roce 1798. No a co je bohužel, tak, nebo
bohu dík, dokonce ani nemusel moc prokazovat, protože měl dobré reference. Byť ne všude se rozešel v dobrém, protože byl zvyklý vyžadovat perfektní práci a ne každý mu ji odevzdával. Tady bohužel Poupě vydržel jenom do roku 1805, protože pak prostě umřel. A pak už to šlo s pivovarem z kopce. Nejenom protože umřel, ale protože už potom se výroba postupně měnila na průmyslovou postupně. A bylo zřejmé, že tady v těch prostorách už jsou prostě limity. Je to ve městě. V podstatě, ačkoliv je tady spousta sklepů, tak jsou to spíš takové lochy. Nejsou to dostatečně velké sklepy třeba pro ležení piva. A taky tu byly problémy s vodou. Nebyla tu sladovna, takže se ten slad musel vozit z jiných míst v Brně. Zkrátka, postupně se ta výroba tady stala neperspektivní a zanikla. Takže pivovar Poupě na Svrchňáky, Dalešice na Spodňáky. Pivo budete prodávat tady, předpokládám hlavně. Máte třeba i nějakou ambici se věnovat víc lahvím, které v Dalešicích nevídáme a budeme je vídat někdy, nebo to je trvalé rozhodnutí, že bude pouze sudové pivo? Není to trvalé rozhodnutí, bylo to trvalé rozhodnutí, ale covid ho změnil. Takže my jsme vlastně už před rokem otevřeli obchůdek na nádvoří v Dalešicích, ve kterým se prodávají i lahve, dokonce i petky a plechové soudky. A uvažujeme o tom, že ten sortiment budeme dodržovat. Samozřejmě to je otázka, jestli zřídit lahvovací linku, jestli jít tady do tohohle toho. Jednak nemáme v Dalešicích už moc místa, jednak to skutečně není náš cíl prodávat to po obchodech. A my jsme to už na začátku odmítli vlastně z těch důvodů, že bychom neměli vliv na skladování toho piva a ono by se mohlo kazit a prostě to nebylo. Je pravda, že dneska už některé pivotéky, dokonce i některé obchody mají skladovací podmínky pro lahve slušné, asi by se do toho dalo jít. Na druhou stranu je obrovská konkurence, ale obrovská. Sám si budoval, sám si pomáhal budovat, takže vy jste do těch vitrín jako pronikli poměrně brzo a to je to fajn, ale není to pro nás úplně to hlavní. Takže v Dalešicích je to doplňková věc, ale na Poupěti by to doplňková věc až tak být nemusela, protože to pivo přece jenom bude složitější, bude dražší i výrobně. Tím pádem už se třeba vyplatí, aby se nacházelo v lahvi, protože v ležáku, já třeba, mně se nevyplatí otevřít lahev prostě, to je pro mě málo, já potřebuju načepovaný pivo a další načepovaný pivo a ještě třetí. Marku, kdybys byl pivo, jaký bys byl pivo? Kde bychom tě našli, byl bys v pivotéce nebo v hospodě? Já bych byl v hospodě, 100% v hospodě. Byl bych dobře vychlazený, orosený a bylo by mě hodně. Je ještě něco, co bys chtěl říct závěrem našim divákům? Nic mě nenapadá jinýho, než to, že pivo by se mělo pít v hospodě a s kamarády. A že to je možná skoro to nejvíc, co může člověk zažít. Nebo prostě udělat. Protože v té hospodě to pivo nejlíp chutná a ti kamarádi jsou to nejdůležitější. Jinak ne, nic. Tak přátelé, to byl Marek Tichý, spolumajitel, ředitel pivovaru Poupě a Dalešice a samozřejmě architekt. Díky, Marku. Tak jo. Ať se vám daří. Děkujem. A propos, já jsem slyšel, že ten komín v Dalešicích, na který lezla paní Vašáriová, vlastně není tak vysoký, jak vypadá na tom videu, v tom filmu. No tak náš komín je ten komín, který máme. Když na něj vylezeš, tak je... Byl jsi tam někdy? Sakra vysoký. Ano, byl. Ale nikomu to nedoporučuju, protože tam jsou takové obrezlé stupačky a mohlo by se stát, že nevydrží. A navíc teď už tam zase sídlí Čápy a já jsem tam byl v době, kdy to Čapí hnízdo bylo... Když ten komín byl tak nakloněný a Čapí hnízdo na něm bylo tak obrovské,
odhad je kolem tuny, že no, oni si tam nosí pořád další větvičky a hlínu, tam byl prostě trávníček nahoře, krásně to tam měli. No tak to jsme museli dát dolů a vlastně ten komín jsme asi ze dvou třetin museli rozebrat a postavit ho znovu rovně. A teď už tam mají zase docela velké hnízdo, takže se tam jako špatně leze na to hnízdo. Navíc jim to vadí těm čápům. Takže nedoporučuju, ale byl jsem tam a je to pěkná výška zhora, ze spoda to tak nevypadá. Nicméně ten komín, na který lezla Iva Šáriová ve filmu, tak to ten měl asi 2 metry. Takže v tom bude ten trik.